Pardubice zvládly oba domácí zápasy před kola. Pane Králi, jde zatím všechno podle vašeho plánu? Tak jsme spokojení, dvě vítězství, určitě dobrý vstup do té série. Dneska to byl velice těžký zápas. Měli jsme skvělou první třetinu, kde jsme dali 3 góly a mohli jsme dát ještě další. Druhá se nám vůbec nepovedla, tam jsme udělali naprosto zbytečné chyby a pak jsme začali trošičku panikařit. Třetí už byla určitý pasáže dobrý, pak na konci jsme udělali z toho zbytečný drama, kde jsme mohli v klidu dát góla do prázdný, místo toho jsme málem ještě přišli o zápas. Takže, ale jinak samozřejmě spokojenost, dvě vítězství, pojedeme pro třetí do Varu a bychom odpočinuli před čtvrtfinále. Vyzdvihnout by se určitě dal výkon mladíků Rohlík, Kofer, Anděl. Postarali se o půlku vašich gólů v těch dvou zápasech? Tato lajna hraje, tyhle dva zápasy odehrály výborně, mají dobrý pohyb a drží naprosto systém, jsou v těch pozicích, kde by měli být. A musím říct, že nás teda strašidelně podržel dneska Frodlík v té druhé třetině. Zdůrazňovali jste hráčům po včerejším utkání, aby hlavně nepolevili v koncentraci po té, co vstřelí gól? Já si myslím, že asi nepolevi v koncentraci zastřelí gól, to víme všichni, víme, o co hrajeme. Takže v tom to asi nebude. My jsme samozřejmě věděli, že Vary musí dneska vyhrát, aby se dostali zpátky do série, že to bude tvrdý zápas, že budou hrát do těla, že nás budou dohrávat, to se všechno potvrdilo. Zvládli jsme to, vedeme 2-0 a jsme spokojení. Zeptám se na Jana Košťálka, vím, že v play-off se neříká, co hráčům je, pokud mají nějaké zranění, jenom jaká je prognoza pro ty příští dny. Vůbec netuším, ještě jsem nemluvil s doktorem, takže nevím. Děkuji za váš čas. Tak jo, díky, naschle.